To si musím dávat velký pozor. Abo dáme, že pokud chcípnu, tak... Jo, zase Krištofovnová videjka a dneska to bude hra. Nevím, jak se to volá, ale toto vám to napíšem. Je to něco jako... No, toto máte, toto COPC. Critical OPC Evolution. What the fuck, bro. Potom by se bylo špatný zase, tak to trošku jedlo. Jo, máme, vole. Jo, zase budete vidět, že se to párkrát Toto je má jmenouka, Krištof 80, Soblície, no. Prostě je to jako CSGO, Counter-Strike, vole, a také debilní hry ostatné. A se to bude sekat, tak prepášte, nevím, či to tu hru nebo ne. Dáme si dvě hry, máme tu Team Deathmatch, Defuser, Team Deathmatch, PvE. Vlastně v této hře jde nevím o čo. Defuse znamená, že musíte defuzovat bombu a pokud zamlčíte, tak se ho nemůžete regenerovat a musíte počkat na další hru. Já dám toto. Ano, jsou tam boti, nejsou tam hráči, ale tak začal jsem ještě taky malý začátečník. Ty coiny, ty byly AI, nedělám si prdel. Tuto mapu právě neznášám. Ty vole, dáme dvě, toto, dáme dvě hry, koliko stihneme, tak to dáme. Možná i 3, nevím. Každá hra má pár minut. Jo, tohle nejsem já, jo. Tak fajn. Tuto si můžete vybrat, co si dáte, hej. Já si vyberám buď Kalašníkov, no tak na to budu, ty malý hajzle, tak nás dám. Toto vím to asi nejvíc. Lebo v této hře si ty zbraně nemůžete odomíkat, ale vy, když zomrete, tak si máte zobrat, kterou chcete, vole, kterou... Tyto pánové mě trošku vydušili, tak se to zasloužili. 20 kulek do hlavy. Nevím, kolik stála blokovnice, vole. Ty vole. Najlepší pocit je, keď vás vůbec neví a vystřelíte ho do hlavy. To je nejlepší pocit v této hře, ty vole. Nada. What the fuck? Kde máš pípík? Ty vole, kámo, já... Ty zbrze, ty se mě vystřel? Si vím. Najlepší je na to, že když máte klávesnicu a strašně a máte málo nábojů, pozrite, tak ono vás to nabíja, ale když dáte L-ko, když máte plno nábojů, tak pozrite. Vás to ukáže ta ukážka, ty zbraně, hej. Ukáže je to jinak. Například tady to. Například tady to je to takto. A u tady to je to takto. Toto je skon, toto je kudla. Kudla, pedla. Co to kurva je? Ale pane, no dobrý den, no teď nepáte do mě jako kokot, vole. Ale máme Bčku, teď si vezmu Kalašníkova nebo Skalohy. Skalohy dáme. A podívejte, má Skalohy. Ty vole, tady je nějaká stál. Toto je zbraň, která má měleně, protože skoro žádné zbraně nemá měleně. Vy musíte stát takto, ale ta co má měleně, takže je v pohodě. To je tak skoro nikdy nevyužívám, takže je mi na hovno. Ale občas ho využívám, když jsem stojí do... Když jsem headshot, tak vlastně někdy tuto se vám ukazuje, že je pozadě. Že tuto kill, double kill, a to se vám ukazuje, koho zabije. Vyhráli jsme, jupí. Dávám headshot. Je to docela hodně. Vyhráli jsme na konci městě 12, nice. Dobrý, tak můžeme jít asi na další hru. Samozřejmě bude se to točit i jiné hry, například nějaké challenge bychom si mohli dát. Má challenge, pokud ztratí všetky náboje, lebo v této hře funguje tak, že když ztratíte náboje, tak vlastně úplně všetky, tak u všetkých zbraní tak si můžete vyměnit, ale já urobím na dalším videu takový challenge, že si jich nemůžem vyměnit a můžeme bojovat potom s kudlou.
Kámo, kdyby přidali update v ten den, že kámo, dokáže se ničí jak kůle, tak jsou vlíčí. Dáme čo si dáme? Vyvleče mi něco, pomoc. Pokud chcete defuse, dajte like, pokud chcete tým, když PvP, dajte odbil. Co? Defuse? Dobře. Dajte si like, tak dáme defuse. Village, fucking village. Ne, tady daj tu bombu, ty malý zastaní. Budem policajt alebo terorista zaslatý, který zničí celou dědinu. Na Team Example. Jo, byl jsem policajt. Si tohle to funguje, takže tu si kupujete ty věci za prachy už. Ale nezadané taky to. No prdele. Já mám tuto klasickou zbraň s tlumičem. Já mám 800, dělá si prdel. Mám pištolky na ty celém. Granáty si jdem kupovat. Tak. OK, já jsem připravený, já mám zásobu. Tak, granát. Ty vole. Granát. Taky flash a smoke. OK, máme všetky granáty, které bychom potřebovali. Tuto zase nemůžete zamlečit, protože pokud zamlečíte, tak se můžete koukat iba na ostatných, jako hraju do konce kola. OK, kámo, toto musíme stlažit, protože tuto dám tu bombu. OK, já mám připravené granáty. Tak granáty, vole. Ty zmrt. Dostal? Ty vole. Já mám pocit, že to jsou... To si musím dávat velký pozor. A dáme, že pokud chcípnu, tak... Já Dobre, končíme. Dovidění, já to srdčkama nebaví. Tak mi tady musíte dát ale odběr, protože jsem odešel. Dobre, dáme toto teraz. To nevím, či si dáš prdel, kámo. Tahle ma nenávidí, veď tuto mapu já právě neznášám. OK, kámo, já nemám kalašník. Ty vole, to je debil. Co si dám, vole, já nevím, co mám kurva si zobrat, kámo. Pomoc, já nevím, kámo, zabil si flash, nemám flash, vole, já nevím, co si mám zobrat, takhle. No, bude, nemám hovno. A toto vám mám dát? Má bubena. A je ta brukovnice samozřejmě je oblíbená. Ako keby jsme nič neviděli. Sakra. Kámo, chcípně. Kámo, jaký to zápas. Kdyby mě ještě k tomu zabil, kámo. Já jsem úplně celý zásobník. Celý zásobník a ani jednou jsem netrafil, kámo. To byl to zápas jak svině, kámo. Keby tam byl nějaký hroček, to těžno tačí video do kompleže. Ty vole, co to je za demento, že vy jste celý zásobník a vole, já mě ho netrafil. No, vole, kámo, mě to hra tak jde, ale vždycky, když to je před kamerou, tak to mi to jde úplně na hovno. To vím. Ty vole, kámo, viděl jsem ani to nevysílal. Kámo, ten týpek už ví, že já jsem špatnej, tak. Už mě. Ty vole, kámo, zasahové komando jsem přišel. Toto už nepokládáme bomby, ale tuto hráme normálnou hru. Viděla jsem je prdep. V této hře, co máme tady nastavenou, tak tu vždycky umím najviac. Já neumím skoro vůbec, lebo tuto myslím, že jsou zrální hráči. Ale hen tam já vůbec neuměla, skoro nikdy neuměla, protože... Jivop! Dobre, jsou na toto. Sorry, kámo, já to nedohrám, kámo, ty vole, kámo. Dáme znovu ještě hento a... Doufám, to štěstí, že tam bude nějaká... No, tuto mapu úplně milujem. Když to natáčám, ukázám jich, tady natáčám. To chci vidět, podívejte, kudy natáčám. No, dokonalý čas. Si to vidí asi tak o začít ráno, ale tak čas ráno vidí, vole.
Přišel kamarád, ty vole, taky jistý jako já. Ale jeden kamarád, profile. Tak si vezme Kalašnikov, alebo plevas AKčko, alebo a podle mě AK-47, alebo Kalach, alebo Kalašnikov a plevas iba AKčko. Vole, AKčko, vole, co to je za svačku? Kde jsou nějaký zbrigi, ty vole? A já tady, tohle miluju, když jdu na něho spíky, ty vole, a o mě ví úplně hovno. Tuto na mapke, pokud vidíte hoci jaký farbí kuličky, tak to jsou vaši spojenci, ale pokud jsou červené, tak to jsou vaši nepřátelé. No tak cípni. Ty tak, Lada, vždycky, když vám dojde zásobník s těho průplně 20 vojákmi, tak vždycky si to budete zalaznu zbraň, potom je jedno, ty vole, kamovi to musíte zakoupit každý. Tu máš headshot, tak ne. Tak dává, tam 17 HPčok, unikám, pomoc. Můj Kalach mi na to nestať. Hehe. Ty, to prdele. Dobře, teď jdeme spíky DP. Dáme tam nějakou dobrou hudbu, počkat. No to je ono. Ty vole, to se